Řeknu něco o Redisi. Znáte to někdo? Používá se to? Jenom ať tak vím. Ale to jsem zase skopíroval nějakou definici z Ofico webu, ve které se říká, ta první věta je skoro nezajímavá, ale je to prostě key value, nějaké úložiště. Mám klíč, k tomu nějakou hodnotu, ulož mi to a basta fiddly. Ale rozdíl tam je malinký v té poslední větě, která říká, že ten Redis může obsahovat něco víc než jenom stringy. Může obsahovat hashe, listy, sety a tříděné sety. Česky, řetězce, slovníky, seznamy, množiny a tříděné množiny. Autorem toho projektu, nebo ten, kdo za Redisem hlavně stojí, je Ital Salvator Sanfilippo a na Twitteru najdete pod tím nickem Antires. A je to fakt jako borec, to je jeden z těch hrdinů. Memcache znáte? Jo. Tak já jsem to samozřejmě tady dal, jakože to možná bude takový parádní oslý můstek, jak se dostat k tomu, co to vlastně Redis je. Memcache je tady strašně dlouho s náma, je to prostě skoro asi primární volba, když píšete, nevíme si něco jiného než webovou aplikaci, já mám zkušenosti jenom z toho vývoje, ale prostě když potřebujete použít nějakou cache, která je v paměti, je rychlá, tak většina lidí šáhne po Memcache, to tady je s náma dlouho. Memcache ve své úplně, kdybych to měl zhrnout do přeřádku kódu v PHPku, tak je to, že prostě se nějak na něho napojíte, ono někde běží na nějakém portu, dejme tomu, to bude tady ten první řádek, a potom tady ten druhý je ten důležitý, který vlastně do něho vlastně něco uloží. Jako první parametr uvedete tu referenci na to spojení, potom klíč, hodnotu, tohle to říká, jestli se má zipovat nebo nemá a na jak dlouho to v té cache má vydržet, v tomhle případě na 30 sekund. A pokud do 30 sekund prostě zavolám tenhle příkaz, tak se mi vyprintne nebo někde vypíše obsah té proměnné varkej, což je sám variable. To je copy-paste z toho PHP, z té PHP dokumentace, jak jsem třeba o tom mluvil. A takhle v základu funguje Memcache. On má samozřejmě i spoustu nějakých dalších metod nebo funkcí, mezi jinými třeba ten set je základ, set a get je základ, ale funguje tam i nějaký add a replace, tam jsou vždycky nějaké podmínky, jestli ten klíč už existuje nebo ještě neexistuje v tom Memcache a podle toho on to nastavuje nebo nenastavuje. Append, prepend jako přidává za nebo před ten řetězec něco nového. Memcache umí pracovat i s čísly, které do něho uložíte, takže on umí nějakým způsobem tam přičítat nebo vyčítat hodnotu, kterou do vám pošlete. A samozřejmě dokáže klíč smazat nebo vyflušnout úplně celou cache jako pryč. Hej, jestli to používáte, řekněte mi jako k čemu konkrétně, mě by to celkem zajímalo. Já to nevím, jenom o tom vím, že to je, vím, kde je, pak jsem to zkusil si, ale kdybych to aktivně užíval, ne. Já když jsem dělal v Robe, tak tam se celá moje práce stají s tímhle tím smrskla na to, že jsem přidal do nějakého konfiguráku informaci o tom, že tam ten démon běží. A tím pádem jsem skrohnul na desetinu jakoby vytížení serveru. Jo. Takže... Ale nevíš, co se pak... Aktivně v aplikaci ne. Cože? Aktivně v aplikaci ne. Ne. Prostě tam je nějaký aparát, který když se zapne, tak to pořeší, spadne zátěž toho serveru a samozřejmě záleží na tom, kolik je tam paměti na tom serveru, to je jako jasná věc, ale jako co to dělá vevnitř, mě nikdy moc nezajímalo. Jo. Pracoval, že ten framework, co mi tě vyvadil na setině, a mi tě no. Tak ten právě má teďka v té poslední verzi, ten když jako podmínku, aby to dobře fungovalo, jako aby to opravdu fungovalo opravdu rychle. Na té myslíš? Na té. Ono jako, že ta Memcache to fakt není nic jiného než klíč a nějaká řetězcová proměna. Jestli si tam uložím jako řetězec, jako moje jméno, anebo jestli si vezmu třeba nějaký objekt z PHPka nebo z něčeho jiného, přes nějaký serializační nějakou knihovnu ji převedu do řetězce, to tam uložím a pak zpátky zase udělám opačný proces a mám zase objekt. To už záleží na té aplikaci. Ale co jako my třeba jsme dělali webové apky, tak typicky se cacheovaly
buď to celé stránky, že prostě nějaká stránka je drahá na to, aby se vykreslila celá, tak se zapamatuje na třeba na 5 minut a ta se servíruje 5 minut stejná. Po 5 minutách to zmizí z té paměti, tak se vygeneruje znovu. Nebo se třeba generují fragmenty té stránky, nějaký třeba proužek, já nevím, s výpisama posledních zpráv třeba, nebo něco takového. Prostě jenom kousíček na té stránce, která se nemusí jako dotazovat do databáze, vezme se z kešky, fikne se to tam, jak to tam je a nazdar. Nebo se třeba můžou kešovat i jako nějaké dotazy. V nete určitě funguje taky nějaké ORM, typuju, nějaký ten takové to mapování objektové na databázové tabulky. Tak třeba nějaké mezi výsledky si můžete uložit do cache, serializuje se to a nemusí se to tahat z databáze, že to celé se to nějak zrychlí a pravděpodobně to funguje tak, jak říkal Lukáš, že ve spoustě věcí stačí jenom prostě uvést někde referenci na nějakou cache, ať už je to memcache nebo něco jiného, a jenom stačí vlastně ta funkcionalita, která spočívá v tom, že pod nějaký klíč si uložím nějaký řetězec. A o tom je celý memcache vlastně nebo podobné. A tímhle se tady jako loučíme s memcache, jako, protože toto jako od tady má dál, jako půjdeme někde jinde. Aby jsme přivítali Redis. Protože Redis to je trošku jiná liga. Tam totiž se nestaráme jenom o řetězce, ale Redis přichází jednak s bohatšíma datovýma typama, ale taky s funkcionalitou, která jde trošku za to, co memcache umí. Redis, stejně jako memcache, je celý v paměti v rámci, takže kvůli tomu je hrozně rychlý a je to taky key value databáze. Prostě pod nějaký klíč si uložím nějakou hodnotu. Basta. A tohle je stejné. V tomto momentu, na tomto slajdu je mezi Redisem a memcachem je nulový rozdíl. I co se týče výkonu, oni třeba říkají, že Redis je malinko jako na tom líp, nebo v nějakých benchmarkcích, ale ty benchmarky jsou vždycky takové jako, záleží na tom, za jaké okolnosti se spouští. Já nemám problém s tím prostě říct to, že Redis a memcache jsou na tom srovnatelně. Fakt si nemyslím, že jako jeden z nich je vítěz nebo loser. Ale co Redis má navíc a co memcache fakt už nemá, a je to takové nefér srovnání, protože memcache jako mezi náma už mnohem díl, Redis je mnohem mladší, takže tam jako implementoval spoustu nových věcí, které memcache jako neměl nikdy šanci do sebe dostat. Ale fakt Redis jako od tohohle momentu už jde jinou cestou, a tohle jsou jakoby základní rozdíly v tom, co on má navíc. Datové typy rozeberu celkem podrobně za chviličku. Transakce znamená, že můžete spustit v Redisi nějakou sekvenci příkazů, které se potom provedou atomicky. Nemůže se stát, že by nějaký blok třeba 5 nějakých úkonů byl přerušen někým jiným uprostředka, nějak se změnily podmínky a pak on dopadl špatně. To, co pošlete do transakce, tak to se prostě provede jako jeden celek a je jistota, že nikdo jiný ho nepřeruší. PubSub protokol je takový mechanismus, kdy vy můžete říct, že je nějaký kanál a někdo do toho kanálu posílá zprávy. A pak to je ten publisher, to je to pub. A pak je spousta posluchačů, kteří jsou na ten kanál napojení, oni poslouchají, jsou na něm nějakým způsobem napíchlí a kdykoliv, když do toho kanálu přijde nějaká nová zpráva, tak oni se nějak vybudí a udělají tím, zachovají se, jak potřebují. Třeba v Pythonu zrovna tohleto je implementované tak, že na straně toho publisheru zavolám nějakou funkci, kdy řeknu jakoby publish a teď tomu pošlu nějakou zprávu a ten subscriber, ten posluchač funguje tak, že on je zavěšený na konkrétní jméno nějakého kanálu nebo přes nějakou masku, může třeba přijímat i víc. A pokud se stane, že tam přijde zpráva, tak se spustí nějaká funkce, kterou dám do parametrů. Takže on má místo to, že vždycky, když prostě se objeví něco nového, tak se provede nějaký můj kód. Redis má podporu skriptování na straně serveru. On se tady mluvil dneska o Pythonu, ale existuje ještě nějaký jazyk, který se jmenuje Lua. On má syntaxi hodně podobnou, je mnohem úspornější paměťově, je i mnohem rychlejší. A autor Redise zaimplementoval Lua dovnitř Redise. Takže když byste měli potřebu nad některýma operacemi dělat svoje cakele, jako se vší parádou, to znamená mít tam jako smyčky, podmínky a tak dál, nějakou logiku v těch datových typech nebo na těma datovýma typama, které Redis poskytuje, tak máte možnost. A třeba my v Google Monitoru jako jeden malinký Lua script jsme si jakoby napsali a funguje to jako dobře. Je to něco, co prostě
jsou nějaké případy, kdy je prostě lepší implementovat věci na serveru, kdy víte, že všichni to potom budou používat stejně a je to nějaké rychlé, atomické, než to řešit jako nativně v nějakém kodu, ať už je to PHP, Python nebo něco jiného. Pak je tam persistence a replikace, a to mám tady rozvedené dál, to nebudu obkecávat. Persistenci se myslím to, že když vám v Memcache spadne server, nebo když vám ten proces spadne, tak všechno, co v něm bylo, zmizí. Tam prostě není žádná šance, že to bude někdy obnoveno. To je prostě všechno v paměti. Ale Redis má persistenci, a to dvojího typu, buď to RDB snapshoty, nebo ten AOF. RDB snapshoty fungují tak, že v nějakých pravidelných intervalech se ukládá obraz celé té ramky na disk. Prostě se, to, co tam je, se takhle vezme, zmáčkne se to, ať to není tak velké v té ramce, a uloží se to na disk. A to je defaultní chování Redise. Když se podíváte do konfiguráku, tak jsou tady tyhle tři řádky a ty říkají, že pokud se během, já začnu od spoda, pokud se během poslední minuty, 60 sekund, změnilo alespoň 10 000 klíčů vevnitř, tak se ulož. Kdyby se jich změnilo 9 000, tak on nic dělat nebude. Ale zafungovala by ta druhá podmínka, nebo ten druhý předpis, pokud se během posledních 300 sekund změnilo alespoň 10 klíčů, tak to ulož. A pokud ani ta nezafunguje, tak zafunguje tahle ta, že za 4 hodiny se aspoň jedna změna loguje, nebo ukládá. Jsou tam prostě definované takové jakoby mezníky, když prostě se často mění ta, v rámci ty údaje, tak se to častěji zálohuje, když se tam strašně dlouho nic neděje, tak se to prostě zbytečně nezatěžuje. U těch RDB snapshotů je to prostě, jak jsem říkal, obraz, to, co je v rámci, se uloží na disk, ale má to svoje nevýhody, že když se tohleto, ten proces toho ukládání děje, tak v tom systému se musí vytvořit jakoby nový proces, který se žere nemálo paměti, nějakou dobu to trvá, a když ten nástroj, který té paměti má málo, tak se vám může stát, že ten RDB snapshot se vůbec neudělá, což se nám jako stalo, kdy byla paměť vyuchovaná tak, že už tam nebylo místo na to, aby ten druhý proces tuhle tu akci udělal, takže to je takové méně spolehlivé řešení, ale jako zase je to ideální, prostě je to dump, jo, je to takový ideální nástroj na to dělat nějaké zálohy toho, co v Redis je. Druhý způsob je append only file, to je AOF, a ten dělá to, že každou operaci, kterou Redis má provést, on ukládá do souboru a přidává ji nakonec, takže vám tam roste postupně jako nějaký log, nějaký strašně velikánský soubor vám zůstává. A každá operace, kterou Redis provede, tak tam má svůj řádek. A když by se stala nějaká nehoda, tak vy vezmete tady tenhle ten soubor, a kdyby přehrajete jak na videu, že to přetočíte na začátek a přehrajete jak na videu prostě to, co tam bylo, znovu a znovu, a on to jak kdyby zrekonstruuje v té paměti do té podoby, jaká byla těsně předtím, než to spadlo. Tohle je trošku jako náročnější na systémové prostředky, ten append file, v tom smyslu, že tam se dá zase nějakou granulitou nastavit, jestli má do toho souboru zapisovat třeba při každém příkazu, který přijde do Redise, nebo třeba jednou za vteřinu, nebo jednou za 5 vteřin, nebo nějak. Když to nastavíte moc jako přísně, tak potom zase omezujete ten Redis v tom, kolik on zvládne za sekundu zvládnout nějakých operací. Takže je to, ale je to zase takové robustnější řešení, že když by se něco stalo, jako nějaká katastrofa, tak z tohohle se ten výsledný stav zrekonstruuje lépe, nebo dokonalej než z toho snapshotu. Ale jsou tam prostě oba dva mechanismy, vy můžete oba dva mechanismy vypnout, můžete oba dva mechanismy zapnout, můžete nechat zaplý jenom jeden z nich, záleží na tom, co pro vás dává větší smysl. Poslední bod z toho stručného úvodu byla replikace, a tím se myslelo to, že nemusíte být vázaní jenom na jeden Redis, který někde máte, ale můžete definovat, že některý z těch uzlů je master, to je tady tenhle nahoře, a pak na něj je napojených x slaveů, tady nemusí být jenom dva, může být třeba 5, 10, prostě kolik vám dává smysl, a ze slaveů jdu udělat další slavy, to je jenom jako nastíněno, že ta hierarchie je jakoby bohatší. Platí ale to, že do Redise se většinou jako zapisuje, teda do Redise, do masteru se zapisuje, a ze slaveů se potom většinou čte, no vlastně, nebo se dělají dumpy, ne? Nebo se dělají dumpy, těch užití je jakoby spousta, jako. A to, jak to udělat, jako v tom, v tom je strašně jednoduché, tam prostě zavoláte jenom příkaz, že prostě máte nějaký master, který plní tu roli, kterou potřebujete, pak si rozjete jiný Redis, někde bokem, třeba na jiné mašině, nebo klidně na té stejné, ale prostě je to jiný proces, a téhleté mašině řeknete, hele, ty seš otrok, a teďkom řeknete IP adresu a port, to je příklad třeba.
že je to var. A v tu chvíli on se ozve masteru, řekne, hele, já jsem tvůj otrok, on mu pošle v nějakém formátu obsah své ramky a od té doby on se synchronizuje a od té doby prostě potom už používá jenom nějaké diffy a jsou víceméně stejné ty kopie. Tam má asi nějaká latence drobná, ale můžete se tomu stavit, jako že už od té doby ta kopie. A kdyby se stalo, že tenhle ten úzel zemře, nějakým způsobem spadne, tak tomuhle úzlu řeknete jenom slay of none, nebo tak nějak no op, nebo tak nějak to je, a stane se z něho master a můžete ho použít normálně dál. Takže tohle jsou třeba, když se vrátím k tomu přehledu, tady, tak tady jsem ve stručnosti popsal od toho druhého bodu dál, že prostě je tam možné provádět jakoby bloky nějakých příkazů jako jednorázově, takže jsou atomické, je tam nějaký PUBSub protokol, dá se skriptovat na ten serveru, není to jenom v rámci, když vám spadne server, tak si můžete znovu dostat do nějakého původního stavu a když vám nestíhá RDIS jako zpracovávat věci, tak můžete udělat tu replikaci, že rozdělíte, děláte nějaké kopie, můžete třeba ty kopie používat jenom pro čtení nebo jako zálohy, kdyby se stalo nějaké neštěstí. No ale největší část teď té řeči budu věnovat tím datovým typům. Protože to je ten základ, který prostě to odlišuje třeba od toho memcache nebo od dalších věcí. On umí pracovat nativně tady s pěti, nebo kolik tady je, pěti nějakýma datovýma typama. První z nich jsou stringy. Tam jako ta situace není o moc jiná, než je to u memcache. Zase můžete pod nějakým klíčem si uložit nějaký řetězec a můžete si ho získat zpátky, to ten getset. Můžete tam přidat za ten řetězec nějaký přílepek, můžete to zvyšovat, snižovat, můžete si zjišťovat délku stringu, to třeba tohoto v memcache nebylo, ale v zásadě by se dalo říct, že prostě je to hodně podobné, tady není moc co vymýšlet. Mám tady nějaký příklad, do stringu byste si třeba mohli uložit tady ty tři města, jako řetězec oddělený čárkou, a kdybyste s tím potřebovali potom pracovat v aplikaci jako se seznamem, tak byste si to rozbili podle čárek a pak nad tím třeba nějak iterovali, nebo s tím dál něco dělali. Redis umí ale seznam, seznam, list, který je tak, jak ho znáte ze svých jazyků, nebo obecně. To, co Redis nabízí, ty datové typy, tak to není nic extra, co by neumělo PHP, co by neuměl C#, co by neuměl Python. On prostě, to jsou takové jakoby primitivní datové typy, které v těch jazycích normálně máte, ale v čem je to jiné? Je to, že tyhle ty datové typy máte někde jako vzdáleně. Vy můžete mít jako mašinu bokem, nebo klidně i na tom stejném stroji. Vy prostě máte někde nějakou službu, kde si ukládáte do nějakých primitivních datových typů nějaké konstrukce a výhodou je to, že jiný proces, nebo jiný počítač, nebo prostě zvenku nějaký jiný další kód se může na ten samý úzel připojit a zase se z těch datových typů jako s nima nějak pracovat. Čistí z nich nějaké hodnoty, modifikovat je nějak, ukládat tam nějaké další. Tohle to vám jako standardně ten jazyk nedovolí. V PHP, Pythonu, C#, si můžete udělat pole, můžete si tam udělat slovník, můžete si tam udělat cokoliv chcete, ale vždycky to bude platit jenom v kontextu toho procesu, který to právě zpracovává. Když se chcete poslat někam ven, tak byste to museli v případě memcache serializovat a uložit to do něj. A jiný proces, který by se na to napíchl, by to zase musel deserializovat a nějak dál s tím pracovat. Tohle tady vůbec není, v tom, když si prostě používáte ty datové typy nativně, a třeba v případě toho seznamu, to funguje tak, že prostě seznam je klasika, to je prostě nějaké prvky, když chcete dát něco doleva, jako z levé strany, tak řeknete lpush, zleva dám nový prvek. Když ho chcete zleva jako sundat, vytáhnout ven a zničit tady tenhle ten čtvereček, to je lpop, ono se tam vyjme a vrátím vám, co tam byla ta hodnota. Stejně tak to funguje ve stejné logice zprava, když chcete přistupovat ke kterýkoliv prvek v tom seznamu, který má nějakou délku, tak můžete používat lset, kterému řeknete, že na indexu tom a tom chcete změnit tu hodnotu, nebo naopak, když chcete přečíst, tak zadáte lindex, ono vám to tam jako přečte, ale nechá ho tam a lpop dělá to samé, ale víme to z toho pole. Prostě takové primitivní operace nějak nad seznamem. Zase tady mám ten příklad, tady byste nemuseli ukládat nějaký řetězec s nějakým oddělovačem, což tam byla čárka, tady byste přímo řekli, že prostě máte hodnotu setín, valmec, rožnov a udělali byste to tak, že byste třikrát prostě zavolali lpush a dali byste tam ty tři různé hodnoty. On by tam postupně prostě naplnil, buď to zleva nebo zprava, to co by vám přišlo logičtější a stál by se z toho seznam. Dalším datovým typem je množina.
Množina je charakteristická tím, že ona nedovolí, aby v té množině bylo nějaký prvek vícekrát než jednou. Když pomocí S a D přidáte do množiny něco, třeba ten valmes, a udělali byste to 10x po sobě, tak on tam bude vždycky jenom jednou. To je prostě charakter množiny. Nad ní jsou trošku jiné zase metody. Tady jsem mi psal nějaké nejtypičtější isMember, nebo sisMember je jako funkce, která je taková dotazovací. Vy se jí zeptáte, hele, je uvnitř té množině valmes? A ono mi řekne, je nebo není. To je prostě jenom ano, ne. Když zavolám sMembers, tak mi vrátí všechny prvky z té množiny. Když zavolám sRem, jako remove, a řeknu mu, jaký prvek, tak on mi ten konkrétní prvek odstraní z množiny. A sCard mi řekne, kolik prvků v té množině je. Takže zase nějak interpretované. Tady se nehrajeme na nějakou posloupnost, jak to za sebou jde, nic. Prostě máme jenom nějaký balíček, v tom jsou ty tři hodnoty, vyskytují se tam každá právě jednou a tím to hasne. Taková vrstva nad množinou je ta tříděná množina. Ono to je pořád ta množina, ale je tady jeden zásadní rozdíl a to je ten, že ke každému prvku té množiny můžete přidat ještě nějakou numerickou hodnotu, která se říká score. Vy prostě můžete říct, že přidáte tam valmes a score bude počet obyvatel. Jo? Když byste tam přidali tyhle ty tři města do té množiny a každé z nich dali numerickou hodnotu, která odpovídá počtu obyvatel, tak by to bylo v tomto pořadí. Ona ctí, prostě ona je sorted, ona je nějakým způsobem tříděná a je tříděná podle toho score, které vy tam dáte. Jestli to v tomhle případě je jakoby počet obyvatel, tak by to bylo takto, protože se tím momentálně největší a Rožnově nejmenší město, tak by to bylo takhle. Kdybyste těm městům dávali čísla, já nevím, třeba podle rozlohy, tak by to bylo asi trošku jinak, jo? Kdyby tam... To je jedno. Pro přidání do té množiny funguje nějaká funkce z a do, která tam přidá ten prvek, ale vy tam nedáváte jenom ten prvek, ale vždycky ještě řeknete, jaké skóre. A podle toho skóre se řekne ta pozice. To zase klasicky můžete to z toho odstranit. Když máte konkrétní prvek, tak si můžete zjistit, hele, já vím, že prostě v té množině je valmes, řekni mi. A zrank řekne. Řekni mi, na jakém indexu je. A zrank by mi řekl 0, 1, 2. Ale kdybych zavolal zscore s valmezem, tak zscore by mi vrátilo počet obyvatel toho valmezu. To score, které bych tam jako dal, pokud by to bylo něco jiného, tak samozřejmě něco jiného. A co je úplně super, že potom jde dělat tahle ten set jakoby, operací nad tím, které jako dělají to, že zrange mi vrátí určitý subset z té množiny, ale tady to zadávám parametry potom podle indexu. Já bych mu řekl, hele, vrátím všechno od prvku 0, 1, 2, 3, od 4 do konce. A on mi to vrátil. Ale stejně tak můžu zavolat, vrát mi všechny města, které mají počet obyvatel větší než 20 000. A ten zrange by score by mi to vrátil, protože pokud bych použil prostě v té množině jako score počet obyvatel, tak fakt bych dostal všechny města, které mají prostě 20 000 obyvatel a víc. No a zcard stejně jako u toho setu mi vrátí, kolik je prvků v množině. No a posledním typem je hash, což je v podstatě slovník nebo asociativní pole. V různých jazycích se to používá různě. Pod jedním konkrétním klíčem máte uloženou jak kdyby další strukturu, která zase má jakoby klíč hodnota. A vy můžete potom nad tím zavolat hgetAll, když získáte celý tady ten set, anebo můžete zavolat stejně jako v Pythonu byl ten keys values. Tak můžete říct, hele, dej mi všechny klíče, dej mi všechny hodnoty, nebo chci nastavit klíč 5 na hodnotu nějakou jinou než ta V5, chci získat hodnotu pro klíč 3, chci smazat klíč 1. Je to prostě jak kdyby slovník uvnitř Redise. A zase, když to převedu na ty města, tak třeba tohle je typická struktura, do které byste si uložili, že setín se nějak jmenuje, má tolik obyvatel, má nějakou výměru, je v nějaké nadmořské výšce, prostě tohle je jak kdyby synonymum jednoho řádku databázy. Set nějakých informací. Máte k tomu něco? Chce se zeptat? To je takový, jako, taková nalývárna, jenom taková teoretická ohledně těch datových typů a toho základního rozlišení. A takovou už přejdu k nějakým praktičtějším ukázkám. Tak jdu na to. Tak, kdybyste si chtěli Redis vyzkoušet, tak určitě mrkněte na Ofico dokumentaci. Ten web je Redis.io, tady nahoře je hlavní menu, tady jsou příkazy. Když si rozkliknete kterýkoliv příkaz, třeba tady u těch stringů úplně nejzákladnější je set, musím najít, tady,
Tak u každého příkladu nejenom, že tady máte pokec, jako od čem se to funguje, ale tady potom máte interaktivní konzoli. Když tady napíšu set, klíč, hodnota, tak on tam, on mi řekne OK, že to udělal, a když dám get, klíč, tak mi to vrátí. Prostě to je normální web, na kterém si základní funkcionalitu můžete hnedka jako vyzkoušet. Pokud by vás to zajímalo víc, tak můžete vyzkoušet ten try redis.io. Je to nějaký tutoriál, vy tady máte zase příkazovou řádku, ve které já můžu stejně jako v tom předchozím případě uložit klíč a hodnota, a když dodám takom get k, tak mi to vrátí v. Ale co je spíš jako na tom zajímavého, že vy tady můžete se řídit těma pokynama, co tady jsou nahoře, takže já napíšu tutoriál, tak on mě potom nějakým způsobem vede a vysvětluji mi všechny věci, které v tom věci fungují, tak postupně do sebe nalijete ty informace. No ale když byste se dostali ještě dál, jakože vás to zaujíme na to, když byste to chtěli použít jako ve svém projektu, tak on má neskutečné množství jakoby vazeb na jazyky programovací. Třeba pro PHP tady je... To někde uteklo. Tady je PHP, tady je 2, 4, 6 různých knihoven, přitom ty s hvězdičkou jsou tady doporučované, takže minimálně dvě volby máte. Pro PL ještě víc, jako jo. Je tady prostě fakt pro spoustu jazyků takové ty pojítka na to, aby se s tím mohli jako trošku vážněji zabývat. Takže určitě, jestli vás to zajímuje, tak jako cesta k tomu, jak to vyzkoušet prakticky, je poměrně jako hladká. Hele, a teď vám tady ukážu nějaké příklady, které jsou už jako z praxe, a mám to napsané vždycky v Pythonu, protože v tom děláme s naivní představou, že to třeba bude čitelné i pro vás. Tohle přeskočím, to je jedno. Hele, já jsem vám tam říkal, že to má nějakých 5 datových typů základních a jeden z těch prvních byl řetězec. To, co na rozdíl od Memcache má, je, že on umí pracovat s těmi řetězci na bitové úrovni. On dokáže prostě říct, že v nějakém řetězci, který třeba dlouhý 10 znaků, dokáže nastavit 20. bit na jedničku. On to sice na první pohled jako nevypadá nějak zvlášť zajímavě, ovšem do té chvíle, než prostě třeba byste využili tady tenhle ten příklad. Tohle to je třeba logování aktivity. Představte si, že máte službu, kde máte, dejme tomu, 1 000 000 uživatelů, jo? A zajímá vás, kolik se denně přihlášilo těch lidí. Tak byste mohli třeba k tomu využít zrovna tady tenhle ten přístup, že vy budete mít klíč v Redisi, který bude mít třeba název activity, dvojtečka, a součástí toho klíče bude datum dnešního dne, to znamená 2014.04.08. A každý uživatel v tom vašem systému, protože to tak máte někde databázi uložené, má nějaké IDčko, většinou to bude nějaký integer prostě od jedničky někde prostě pryč. Když tenhle ten integer využijete, že je to pozice v nějaké bitové prostě v nějakém bitovém poli, a když on se přihlásí ten daný den a stačí vám jenom informace, že tam dneska byl, tak mu nastavíte tu pozici do jedničky. A nic vás dál nezajímá. Když to třeba uděláte denně 3x, že on se třeba odhlásí a udělá, to nevadí, prostě do té jedničky to bude nastavené. Ale finta je v tom, že když to spustíte, tak vy potom máte strašně jako jednoduchou možnost zjistit, kolik za ten den se vám z těch 1 000 000 uživatelů jako reálně přihlásilo. Protože tady, to je jenom takový nějaký ukázkový kód, který řeší to, že tahleta funkce loguje tu aktivitu. Ona nedělá nic jiného, než že pod klíč, který má tvar takovýto, aktivity, a vždycky tam doplní ten aktuální den v tom ISO formátu, uloží bit, a to je tady tohleto volání, ten key, to je tady ten klíč, user ID je pozice toho bitu v tom dlouhém poli, a nastavíte to na jedničku, tak tímhle způsobem si zalogujete tu jeho aktivitu. A když vás potom na konci dne bude zajímat, kolik se měl dneska jako lidí, tak zavoláte přes Redis jeho funkci bitcount a on vám vrátí, kolik jedniček v tom celém řetězci je. Takže vám vrátí třeba 100, z 1 000 000 se vám přihlásilo 100 lidí nebo něco. Ale parádní na tom je to, že kdybyste fakt byli tak jako populární, že tam budete mít 1 000 000 uživatelů, tak tahle ta jedna struktura vám zabere třeba 4 mega paměti. A to už jako 4 mega možná je pro někoho moc, pro někoho málo, ale mně to přijde celkem jako takový rozumný kompromis mezi tou rychlostí, snadností, použitelností a to, že to je pro takový kvantum uživatelů.
A když máme dneska prostě nějaké gigabajty RAMky na serverech, tak představa jenom, že tohoto vynásobíte 30, dostanete se na 120 mega, tak máte prostě historii celého měsíce, kdo se kdy přihlásil. A parádní na tom je, že to není jenom o tom, že byste zjišťovali, kolik ten den se jim přihlášují lidi, ale vy můžete jít selektivně, vy víte, že třeba uživatel Petr má ID 58, tak se podíváte na 58. pozici a projedete si ten celý ten měsíc a vy zjistíte prostě, který ten den se přihlásil a který ne, který den ne. Třeba zjistíte, že on postupně se odhlašuje a třeba poslední 14 dní tam vůbec jako nebyl. Takže není to jenom o tom, že si zjistíte přes den, kolik tam bylo, ale třeba i v nějakém dalším horizontu. Je to jenom takové kreativní využití prostě toho, že vám stačí ta informace, byl tam, nebyl tam. A stejně tak se tomu dá jakoby postavit, jako že si třeba zjistíte, můžete mít třeba hudební server, kdo si dneska pustil nějakou jednu písničku, tak když si ten člověk tam pustí, tak tam tu jedničku rozsvítíte, nebo kolik se dneska stalo kritických chyb, jakože máte nějakou službu, která loguje záznamy. Caped log je, já zase nevím, jak to přeložit, to je prostě mechanismus, že přijímáte nějaké logy, ale nechcete se ubránit tomu, že by se stalo, že by těch logů přišlo tak strašně moc, že vás celý ucpou. Tohle to dělá, že ty logy přijímá, ukládá do nějaké struktury, ale prostě ta struktura je maximálně 100 záznamů dlouhá a víc ani ň. Prostě když prostě se stane, že bude nějaká výjimka, během vteřiny se tam stane 1000 záznamů, tak on si zapamatuje z toho posledních. Ale zase pro většinu systému, když se optimálně nastaví nějaký ten limit, tak to stačí. A jak to zrealizovat v Redisi je strašně jednoduché. Stačí prostě do pole z jedné strany prostě tlačit ty zprávy, což je tady ten první řádek. Vy pod nějakým klíčem, který je tady v tomhle případě log, pošlete tu zprávu a hnedka potom zavoláte ltrim zase nad tím klíčem, kterému dáte parametry tady 0 až limit minus 1 a limit je 100. A ten říká, že prostě vy jste jasně vytvořili seznam, dáváte do něho nějakou zprávu a ten ltrim zaručí, že vám to ořízne vždycky, že v něm bude maximálně 100 zpráv a nikdy více. A když to uděláte takhle hnedka po sobě, tak každá ta operace prostě trvá O1, to je prostě hned, to je hotové hnedka. Tady ta druhá by mohla trvat díl, pokud by tam těch prvků se odstraňovalo hodně, ale pokud to uděláte hnedka po sobě, tak je velká šance o tom, že tam budete odstraňovat právě jenom jeden element, takže bude taky jenom O1 mít složitost. Strašně moc věcí se dá dělat s množinama. Já jsem to předtím tam nezmínil, ale prostě s těma množinama nejenom, že můžete dávat do množiny, zjišťovat jejich členy, jakoby, a kdo je uvnitř, kdo není a tak dál. Ale samozřejmě nad nima můžete dělat ty průniky, rozdíly, sjednocení, prostě tak, jak to v té matematice je. A co je zajímavé, že nejenom, že můžete zavolat nad dvěma klíčema, máme klíč s nějakou množinou, s jinou množinou, a já zavolám, jakoby, udělím z něho div, a on mi vrátí jenom to, co prostě je unikátní v obou dvou množinách. Ale já můžu zavolat třeba sdiv store, to je tady ten příklad, že když tam přidáte to store nakonec, tak on ten výsledek uloží do nějakého jiného klíče. On vám to nevrátí, jako ta funkce, ale uloží to někam jinam. A pak s tím můžete zase vlastně dál nějak pracovat. Přes množiny se dá třeba zrealizovat jednoduchý reklamní systém. Představte si, že máte nějakou množinu, toto jenom nalítíte množiny nějakýma informacema. Klíč se mi v Redisi jmenuje add, jako reklama, a tady jsou prostě nějaké 4 unikátní hodnoty. A potom můžete na tou množinu volat zase redisovskou funkci asRandMember, která náhodně vybere nějaký prvek z té množiny. A zase je strašně levná, má složitost O1, a vy takhle můžete cyklovat prostě na nějakém webu nějakou reklamu, aniž byste zatěžovali databázy, aniž byste dělali nějaké složitosti. Všechno to může být prostě v Redisi velice rychle přístupné. Tagování. Tohle jsem třeba využil, variantu toho jsem využil na SCUKu. Zase nějaká ukázka. Představte si, že máte v Redisi klíč tag.python. A do něho si uložíte hodnoty. Tady to mám v jednom řádku, ale on to znamená, že tam uloží jako všechny tři. Uloží tam článek 1, článek 2, článek 3. Pak máte nějaký tag Redis a do něho uloží článek 2, článek 6. A teďkom chcete nějakým lidem nabídnout rozhraní, že oni si budou muset jako filtrovat jako články, které jsou podle témat, které je zajímají, tak můžete strašně jednoduše přes Redis potom dělat právě, že operace union, intersection a difference, jako průnik, sjednocení a rozdíl. A de facto to znamená, že prostě ten union funguje stejně jako
chci článek, který má klíčové slovo, který je otagovaný Pythonem nebo Redisem, a on by vrátil prostě všechny ty tady tuhletu sadu. Nebo chci článek, který je otagovaný Pythonem a zároveň Redisem, tak vrátí jenom článek 2, protože on se vyskytuje tady i tady. A nebo ten div vám udělá to, že chci Python, ale nechci, aby tam byl Redis, tak vám vrátí článek 1 a 3. Jsou to prostě takové mechanismy, které by se daly udělat i jinak, i na databázové úrovni, ale pokud byste si dokázali nějakým způsobem udržovat Redisy, jakž takž čerstvou prostě interpretaci toho, co máte v databázi, třeba přes nějaký IDčka, tak tohle v Redisy, to jsou prostě milisekundy, to je hnedka. A to, co vám z toho vypadne, to nemusí být jako řetěce článek 1, to můžou být jako IDčka těch věd v databázi, a já jsem to takhle používal na Scoku, kdy jsme měli, já nevím, nějaké kategorie, jakož to je podnik. Na Scoku mohlo být buď to restaurace, nebo to mohlo být obchod, nebo to mohlo být, já nevím, nápoje, nebo to mohlo být nějaké bistro. Bylo tam nějakých x nějakých kategorií a zároveň tam byly další kategorie, které byly třeba je to ze Zlínského kraje, je to z Moravskoslezského kraje, je to z Prahy. Mohlo by tam těch kritérií být ještě třeba víc, jakože třeba cena, spokojenost nebo nějaká kvalita. A všechno to jsem měl jako samostatné klíče v Redisy, a když nějaký člověk naklikal si, že ho zajímají jenom ze Zlínského kraje, prostě restaurace, které mají prostě dobrou úroveň, tak pro mě to znamenalo, že jsem šel do třech klíčů, nebo vzal jsem tři klíče, udělal jsem na ně to intersection, jako by průnik, a to, co mi s tam vypadlo, tak byly jednotky IDček, které jsem potom vzal a udělal jsem normálně v databázi select from nějaká tabulka where ID in a tady ten set. Prostě pomohl jsem databázi v tom něco provést, aby to bylo rychlejší. Zase jednoduchý případ jako s množinama, můžete mít příklad, jakože můžete tam definovat si vazby mezi lidma a můžete, podobně jako Twitter, jak vám doporučuje koho sledovat, tak stejně takhle můžete použít i Redis k tomuhle způsobu. Prostě nějaký uživatel 1, 2, 3, to jsou různé klíče, které sledují, mají tady definované nějaké čísla a ty čísla vyjadřují jiné uživatele, jejich IDčka. Takže uživatel 1 sleduje uživatele 2, 3, 5, tady tenhle ten sleduje 3, 4, 5 a tak dál. A já jsem uživatel 6, který sleduju jedničku, dvojku i trojku. A teď, kdybyste chtěli udělat jednoduchý mechanismus, jak mu doporučit, koho dalšího sledovat, tak byste udělali prostě průnik z těch tří množin a to řeší ta funkce. Tak když ji zavoláte s parametrem 6, jakože to IDčko tady tohle uživatele, tak ona vyplivne pětku. Jo, že prostě ona ta pětka se vyskytuje tu i tu. Je velká šance, že ten člověk, jako ho to bude zajímat, protože prostě pokud tři lidi, které on sleduje, sledují i tohoto, tak je velká šance na to, že i ho to začne jakým způsobem zajímat. Tohle je příklad z energomonitoru. My máme ve světě prostě nějaké krabičky. To jsou takové hebla, které jsou připojené do elektriky a do sítě, do internetu. Oni pravidelně posílají informace o tom, kolik ta domácnost spotřebovává elektriky. A my potřebujeme mít nějaký přehled o tom, kolik těch zařízení je živých, nebo když třeba něco odpadne, kolik jich zdechlo z nějakého důvodu. Třeba my jsme dělali nějaký upgrade, nějaký nešikovný a třeba to je naše chyba, nebo prostě nějaký výpadek, nebo prostě chceme mít o tom nějakou představu. A ten tříděný seznam, ta tříděná množina teda, tak my k tomuhle používáme. My máme klíč, který se jmenuje device a do něho ukládáme, a to je jako trochu nečitelný výraz, představte si, že to je množina, do které ukládáme hodnotu, která odpovídá nějakému IDčku toho zařízení. Tady tohle zařízení má IDčko 1, tohle zařízení má IDčko 2. A tohleto, tady tenhle ten konstrukt řekne, že do pod klíč device uloží jedničku i dvojku, ale zároveň jako to score, takový ten doplňující parametr, dá aktuální čas. Pokaždé, když to zařízení k nám pošle nějakou hodnotu, tak my tohleto uděláme a zalogujeme si to dovnitř do Redise. A potom, když chceme zjistit, kolik zařízení ještě jako žije, tak zavoláme na to zef range by score, taková jako trošku delší, nečitelný název. A ten říká jenom to, že chceme vytáhnout z klíče device všechny záznamy, jejich score je od, tady to je přehozené, protože tady je ref, jakože to je z opačné strany, ale které je staré t minus window a t minus window je toto t, je čas teď akorát a time window je nastavený na 60 vteřin. Takže to říká, že mě zajímají všechny záznamy, které tam vznikly za poslední 60 vteřin a on mi vrátí jejich množinu. Ten det dělá opačnou funkci, že ten zase vrací, které jsou starší než 60 vteřin. A my tímhle jednoduchým mechanismem, že si jenom udržujeme množinu, která má prvky
rovné IDčkům těch zařízení a jejich skóre je čas, kdy se naposledy ozvali, tak my si takhle dokážeme jako jednoduchým způsobem trackovat jenom, kdo je mrtvý a kdo je živý. Tohle je hrozně pěkný příklad, nejstahovanější soubor z vašeho webu. To je strašně jednoduché. Pokaždé, když někdo ťukne na nějaký odkaz a přijde to na váš server, tak vy zavoláte tuhle tu funkci. A ta udělá to, že vezme zase aktuální čas, tedy teďkom, uloží do proměny now a teďkom udělá pod klíčem downloads total, uloží tu cestu. Cesta k tomu souboru, jestli to bude prostě nějaké video nebo nějaký obrázek, vy to tam uložíte. A je to tam. Když to uděláte poprvé, tak on tam ten množině, on v té množině vznikne a bude mít skóre 1, protože tam byl poprvé. Když tohle zavoláte pětkrát po sobě se stejným parametrem path, tak on tomu souboru, který se stahuje, pětkrát udělá to increment by 1. Tady může to být o několik víc, ale defaultně je to 1. Ono prostě to skóre zvedne pětkrát. A vy nezaznamenáte jenom tu cestu, vy zaznamenáte taky pod jiným klíčem, který má tvar downloads, dvojtečka a tady nějaký řetězec a ten řetězec bude dnešní datum naformátované jakože rok, měsíc, den, tak pod tímhletím klíčem si zaznamenáte taky tu cestu. A ta finta je v tom, že když uděláte tohle po každém downloadu, tak nejenom, že máte jako takový ten globální přehled, co se jako na mém webu stahuje, to máte v tomhle klíči, tak máte taky i přehled per day, co se stahuje. A je to zase strašně rychle. Jako tady sice ta složitost už je mnohem vyšší, tady nějaký logaritmus, takže to je jakoby náročnější operace, ale závisí to o velikosti toho setu, o tom, jak máte velkou databázi. Toho se nemusíte až tak děsit, tady těchto těch výrazů. Ale prostě tímhle jednoduchým mechanismem si udržujete nějakou informaci o tom, co se stahuje. A když vás potom zajímají ty nejstahovanější soubory, tak vy to můžete zavolat tu funkci bez parametru a ono vám vrátí obsah toho downloads přes tady tohoto volání, že vrať mi všechny prvky té tříděné množiny, které mají skóre od nekonečná až do, já nevím, nějakých minus 10. Jako, nebo ne, to jsem udělal tady možná blbě, tady by mělo být ne by skóre, ale něco jiného, to tady je možná chyba, to ještě opravím. Ale prostě máte možnost, když si takhle tu informaci udržujete, máte možnost velice rychle zjistit, co se celkově stahuje na mém webu s nějakýma statistikama a co se stahuje konkrétní den a pak s tím zase můžete nějak dál naložit. A to byly nějaké konkrétní příklady o tom, co ten Redis umí a co se to dá využít. Obecně by se to dalo zhrnout do nějaké charakteristiky, že fakt má 5, nebo ještě řeknu 6, když je nový, 5 nebo 6 nějakých základních datových typů. Jak je použijete, je úplně na vás. Tam on vám nediktuje, co s tím můžete dělat. On prostě jenom definuje, že má seznam, množinu, tříděnou množinu, hash, řetězec. Nad ním má set nějakých operací. Jak to využijete, je úplně na vás. Co vám ale on dává navíc, co prostě v normálním jazyku nemáte, že to vyříznul z toho PHPka a Pythonu a někde, dá to někde bokem a máte to přístupné i z jiných uzlů. Vy klidně můžete propojit Pythonní kód a PHPkářský kód, protože prostě pro vás bude ten most bude právě Redis. Vy tam budete předávat nějaké data na nějakých datových strukturách a budete s nima operovat prostě v tom jazyku, v jakém potřebujete. Nebo v našem případě, jak to máme v energometru, my to máme vyřízle prostě na zvláštní mašinu a okolo je mrtě nějakých strojů, které se připojují na ten Redis a zjišťují si z něho nějaké informace, nějak s tím dál pracují. Takže fakt on neumí nic jako extra, ale ta síla je v tom, že prostě to dáte někde bokem a má k tomu přístup jakoby víc nějakých procesů nebo mechanismů. A druhá věc je, to jste si možná všimli, že strašně jako záleží na tom kreativním tvoření těch klíčů. Jestliže vy si dokážete do klíče zakodovat nějakou další informaci, než jenom, že tady je prostě nějaký downloads total, ale pokud vy do klíče dokážete zakodovat nějakou další informaci, což je v tomhle případě třeba datum, kdy k tomu došlo, nebo tady jsme měli nějaké příklady, že do klíče zakodováváte IDčko uživatele. Pokud s tím začnete operovat, tak najednou prostě to je úplně jako nový vesmír, kdy zjistíte, že prostě fakt na spoustu operací nepotřebujete shardu databáze. Pokud dokážete zajistit to, že do Redis se překlopíte třeba aspoň část těch informací, co do databázy máte. Třeba si dovedu představit, že do těch hashů uložíte nějaký set informací o uživatelích, že budete mít hash, že user 2.1 a budete tam mít, jak to tam mějte, setín, rozloha a tak dále, tak budete mít tady tomhle useru napsané, že je to jméno, příjmení, e-mail, prostě bla bla bla, nějaké další informace, a to budete mít hashy. Ale v těch jiných strukturách budete operovat jenom s tím jeho IDčkem a kdykoliv budete mít potřebu si o něm zjistit něco víc, takže šáhnete na hash.
ale takových těch, jako v těch úlohách, kdy potřebujete zjistit, kdo s kým jako kamarádí, nebo prostě nějaké průniky, nějaké prostě rozdíly, tak tam operujete na těch IDčkách. A úplně poslední věc, to, co tam objevilo minulý týden, jsem si první myslel, že to nestihnu, ale nakonec jsem to stihnul nějak načíst, o čem to je. To je další datový typ, on mi v tom výčtu na začátku chyběl, ale záměrně jsem ho chtěl tak, jak byl vyzvěnout nakonec. Hyperloglog, jako, slyšel jste to někdo někdy? To je masakr, jako úplně. Hele, zase na příkladu. V Amstru mají lidi normálně NFC čipy. Nevím, jestli je mají v telefonech, nebo na klíčích, nebo někde. Prostě mají nějaký dongle. A vždycky, když vlezou do vlaku, autobusu, tramvaje, metra, prostě jakmile jdou nějakou dopravou, tak se tam prostě pípnou, dojdou na místo, kam potřebují, a jak se tam jdou ven, tak zase vypípnou, jo? Prostě to je základní princip. A ty pípačky, na kterých to přikládají, tak ty si pamatují čas, kdy k tomu došlo, tomu check-inu, pamatují si, kdo tam prostě přesně přešel, oni si nepamatují vaše jméno, každý má nějaký unikátní hash, to je třeba tohle, tak oni si pamatují čas, tenhle ten hash. A protože ty terminály, kde se čekujou, mají nějaké umístění, nějaké fyzické, tak oni si pamatují i kde k tomu došlo. Takže když se třeba čeknete v Amstru a odčeknete se v nějakém městě vedle, protože prostě jedete do práce mimo město. A tyhle ty údaje, jako čas, ID a lokace, to je nějaký log, který oni posílají na nějaký svůj server. Ale problém je, a oni chtěli sledovat, jako jak ti lidi se jako přemísťují v čase, jakože jestli třeba mají dobře vyřešené spoje, nebo jestli třeba někde se ti lidi prostě fakt ucpou a pak se tam nějaký úzel se znepřístupní úplně. Prostě potřebovali mít takový nějaký globální přehled o tom, jak se ti lidi v čase chovají. A to je úplně krásný příklad na to, jak využít právě ten hyperloglog, protože on funguje v podstatě podobně jako množina. Hyperloglog přidává jenom tři příkazy, já tady mám jenom dva z nich zmíněné. V Redisi normálně zavoláte pfat, to je jakože pf je zkrátka člověka, nějakého matematika nebo nějakého informačního věce, který vymyslel ten mechanismus hyperloglog, tak to je jakoby anonce na něho. Pfat, řeknete, že do bufferu přidáváte tyhle ty prvky A, B, C, D až G. A to je strašně rychle, to je zase složitost O1, jo. Prostě on tam vloží, to je tenhle ten řádek funguje úplně stejně, jako když do množiny vložíte A, B, C, D až G. Když potom v druhém řádku zavoláte zase, že chcete přidat něco do bufferu, Dčko, tak on vám tentokrát vrátí nulu. Tady vrátil jedničku, že ho nějakým způsobem změnil. Tady vám vrátí nulu, že prostě nedošlo k žádné změně. On už tam ten prvek D má, už nic, žádnou změnu neudělal, ale prostě jenom vám dává na vědomí, že už o tom ví, jakože v pohodě. No a potom tady ten třetí řádek je, že vám dokáže vrátit, kolik v tom bufferu je unikátních prvků. Tady by vrátil víc než 3. To nevím, to jsem kopíroval, hoši, jako už jsem dělal pár minut před odchodem. Jako. A tady by vrátil, tady já nevím, kolik tam je, 7 nebo kolik, vrátil by tohleto, to mám chybu. No a finta je v tom, že když si kreativně vytvoříte ty klíče, vy můžete mít klíč třeba, já nevím, traffic, a zase datum, rok, měsíc, den. A budete do tady tohohle klíče logovat veškeré ty unikátní ty hashe, které tady tenhle ten na těch NFC čipech jsou, vy tam budete dávat. Vy jakoby netrackujete ty lidi, že byste věděli, že Pepa projel tady tímhle úzlem a vystoupil tady a pak zase nastoupil někde jinde a tak dál. O tom ten systém nic neví. On jenom ví, že tenhle ten klíč je v té množině, on vám ho nevrátí dokonce, jakože tam je nebo není. On vám potom jenom na konci dokáže říct, že prostě do něho bylo uložených x nějakých unikátních klíčů. A to je přesně to, co oni potřebují. Oni prostě potřebují vědět, že nějakým uzlem prošlo 1000 nebo 100 000 lidí. A k tomu jim to úplně krásně slouží. A důvod, proč to řešit přes nějaký hyperloglog nebo přes nějaký mechanismus, je ten, že množina, ta klasická, ten set, kdyby měl ukládat ten hash, který má třeba 20 znaků, tak mu to, co si zabere v paměti. Hyperloglog vám zabere v paměti 12 kilobajtů. A dokáže pojmout až 2^64 prvku, což je 80 kvintilionů. Víte někdo, co to je kvintilion? Kvintilion je 18 bilionů bilionů. To je prostě moc, no, jako s tím to můžeme zhrnout. Ale má to své negativum, a to je to, že on někdy lže, ten buffer. On není 100%, to není o tom, že když tam ten člověk projde jednou, takže o něm bude vědět. On ho může zapomenout. Tam je prostě ten algoritmus, který nějakým způsobem pracuje s
statisticky s těma údajima, které se do něho vkládají, a má nějakou chybovost pod 1%. Když se smíříte s tímhletím faktem, tak dokážete prostě fakt obrovské množství prvků ukládat na 12 kilobajtech, a když si tohleto číslo vynásobíte třeba rokem, tak vám stačí strašně málo jakoby paměti k tomu, jenom abyste sledovali to, co oni potřebovali. Oni jenom kreativní konstrukci klíčů dokážou zjistit, že konkrétním uzlem projde tolik lidí, konkrétní den projde tolik lidí. Oni, ten třetí příklad, jak jsem říkal, že tady nemám zmíněný, tak je merge. Vy můžete mít třeba seznam těch, kteří prošli klíče nebo uzlem číslo 1, uzlem číslo 2, a pak to můžete spojit dohromady a víte, že v nějaké oblasti, která může být buď to část města, nebo třeba to může být nějaký kraj celý, tak vy víte, že tím krajem prostě denně probublá prostě, já nevím, milion lidí nebo něco. A to byhle to by se strašně špatně dělalo na databázové úrovni, že byste měli něco v nějakých tabulkách SQL, nebo by se to dělalo i v tom Redisi samotném, kdyby tohle to neměl, protože ten hash je poměrně dlouhý, to byste za chvilku dostali se na limity nějaké ramky. Ale tady v této struktuře, kdy prostě potřebujete evidovat kvanta jakoby struktur, to je úplně ideální. A další dva další use case, které jsem jako našel, bylo, že třeba Google si takhle loguje počet unikátních dotazů. Prostě cokoliv vy zadáte do Google denně, a to si představte, kolik nás je, tak oni si z toho udělají hash a ten uloží do Hyperlog logu. A potom na konci každého dne, nebo nemusí být na konci dne, to může být na konci každé hodiny třeba, zjišťují, kolik unikátních dotazů prostě na ně lidi dávají. A nebo třeba se tím logujou jako logy, že když se že systém posílá logy do nějakého systému, každému logu přidat nějaké unikátní číslo, takže se to potom zase posílá do tohohle a potom mají povědomí. Já jsem vykladal strašně moc nějakých zdrojů, tady potom já to vystavím, pošlu vám to potom na ten mailing list. Proklikejte si to, tam je spousta ještě dalších nějakých use caseů nebo nějakých jako zajímavostí, ale když to zhrnu, tak prostě Redis my jako fakt aktivně používáme a je to úplně parádní dílek do toho celkového, do toho stacku, který používáme pro vytváření nějakých webových aplikací v tom, že velice rychle dokáže ukládat něco jiného než jenom klíč, hodnota, která vždycky bývá string, nebo pořád byla, než se Redis objevil. Dokáže tam prostě to ukládat do jiných struktur, se kterýma potom můžete dělat nějaké kejkle, velice efektivně a rychle. Jediný problém, který potom na vás zůstane, bohužel, je ten, že si vy musíte vymyslet vlastně ten mechanismus, jak k tomu přistupovat. Je to prostě na vás, jo. Těch pět typů využijte, jak vy potřebujete. A ta složitost potom tkví v tom, jak si zkonstruovat ty klíče tak, aby to mělo nějakou logiku, aby to zapadalo do sebe. A jakým způsobem překlápit třeba z té relační databáze informace do toho Redise, tak, aby to bylo zase mezi sebou nějakým způsobem synchronizované. Ten úkol se přenese trošku někde jinak, ale pokud si tohleto jako vy vyřešíte, tak to může být zatraceně dobrý jako pomocník. A to už je vše. To nám řekl, že to je vlastně brutálně rychlý, že na to vlastně celý ten Redis je v paměti. Všechno jsou to vlastně jednoduché ty datové struktury a on vlastně zvládne desítky tisíc až stovky tisíc operací za sekundu, jako když v jednom vlákně s těma věcmi. Třeba tam budete přičítat, budete mít nějaký inice, co se zvedá, počet bytě, třeba 100 tisíckrát za sekundu jako stíhne. Když budou nějaké operace s těma množinama, nějaké slučování velkých množin, tak to třeba budou jenom třeba tisíce jako za sekundu, ale prostě řádově jsou to ty desítky tisíc na ty běžné věci, takže když tam třeba Michal ukazoval nějaký to slučování těch tagů, jo, prostě z těch článků databázy, tak kdybyste prostě to měli v další databázi nějak uložený a snažili jste se to získat, tak to prostě bude trvat, ale v tom Redisi, když to máte jako nakešovaný nebo prostě máte to tam jako kopii těch informací, tak v Redisi se snadno zjistíte ty idička těch článků a potom si vytáhnete z té relační databáze, takže se to využívá hodně takhle jako takový pomocník, prostě fakt na rychlý věci. SQL databáze určitě a mezi tím urychlení. Jo. Aby zjistil, co z té databáze chci zjistit, tak si pomůžeš tím Redisem, že v Redisi máš ty tagy třeba, děláš ten průnik, tak zjistíš IDčko článku, který chceš. Teoreticky, kdyby měl dobře naindexovanou databázi, tak to má no, rychle. Jako jo, no. Ale záleží ale i o tom množství, kolik těch informací databázy máš třeba. To taky jako odpovíš. A jak to řešíte ještě třeba, mluvili jsme o REST API, no. A to máte například třeba na databázi. Jako restové API? No a máte tam i REST API jako... Ten REST. Já myslím, že REST API je samou sobě kešený. My třeba Redis využíváme, že tam máme uložený, já nevím, nějaký autentifikační klíče tam máme. Mm. My třeba autorizujeme vůči Redisy. Yeah. Že prostě tam máme vytáhné informace, naschle. A jenom zjišťujeme, když přijde nějaký požadavek,
je v Redisi, není, tak šáhneme do databáze, je databázy, je databázy, ale jako když je, tak se uloží do Redise, když není, tak prostě, hele, s náma se snaží bavit někdo, o kom nic nevíme, tak ne, s tebou se bavit nebudeme. Třeba tohle máme. Redisi máme veškeré data za posledních třeba 24 hodin, které přišly. Protože s tím potom děláme nějaké kejkle ještě, tak je tam máme uložené. A nebo tu aktivitu, víš, že chceš mít jako přehled o tom, kdo se ti ozval, nebo které to zařízení ti zde nebo žije, tak k tomu to je, no. Jo, jo. Tak.